Čus kamarádi, já jsem Richard a tohle je z Brusu nový Grunex video. Dneska to bude recenze chytrýho vysavače Niceboy Ion Charles i9. Jo, slyšíte správně a rovnou prozradím, že tohle není první a už vůbec ne poslední smart gadget s logem Niceboy. Chápu, že teď můžete být trochu zmatený, protože třeba já osobně mám Niceboy spojený primárně s gamingovým příslušenstvím z řady Oryx, takže když se nám ozvali, jestli nechceme vyzkoušet i chytrý vysavač, radši jsem se dvakrát zeptal, jestli rozumím správně. Nicméně kluci z Niceboy nám potom vysvětlili, že přichází na trh s novou produktovou řadou Ion, která bude združovat všechny produkty ze segmentu chytrý domácnosti. V tuhle chvíli jde o chytrý žárovky, zásuvky, zubní kartáčky a chytrý vysavače. Po novém roce se ovšem počítá rovnou s dalšíma produktama, jako je například chytrá váha, rychlovárná konvice, různý čidla a další. Jednoduše řečeno, Niceboy Ion je nová řada produktů pro chytrou domácnost, kterou bude zastřešovat stejnojmenná mobilní apka. K tý se ale dostanu až za chvíli. Hele, nechci tvrdit, že jsem nějaký velký odborník na chytrý vysavače obecně, ale díky tomu, co dělám, jsem měl letos možnost si vyzkoušet řadu různých modelů od těch nejdostupnějších kousků až po ty absolutní top modely za několik desítek tisíc. A můžu vám říct, že o to víc jsem pak byl zvědavý, jak asi takovej chytrý vysavač od Niceboye může vypadat a fungovat v praxi. Hned na úvod na mě udělalo dojem, že Niceboy Ion Charles i9 využívá k orientaci v prostoru lidar. Zjednodušeně řečeno, jde o laserový navigační systém, díky kterému si vysavač vytváří detailní mapu vašeho bytu. K tomu mu navíc pomáhá dalších 26 infračervených senzorů na bocích a podvozku, díky kterým vysavač například nespáchá sebevraždu sjezdem ze schodů. Z hlediska designu jde o klasiku a vlastně se ani není čemu divit, protože kulatý tvar se u chytrých vysavačů osvědčil, takže tady zkrátka nebylo třeba vymýšlet nic nového. Co ale už tak standardní není, jsou dvě boční metličky. Ty pomáhají nametat nečistoty před centrální kartáč. Tomu Niceboy říká Enamel Brush a kromě klasických štětin je vybavený i gumovýma lamelama, takže si hravě poradí se všemi typy tvrdých podlah. Super vychytávkou je taky to, že když vysavač najde na koberec, automaticky zvýší sací výkon na maximum. Z názvu je taky patrný, že Charles i9 bude skvělým pomocníkem pro všechny majitele chlupáčů. Důležitou vlastností každého chytrého vysavače je to, jak vysoký dokáže zdolat prahy. Charles i9 zvládá přejet až 15 mm vysoký prahy či jinak podobně vysoký překážky. Fajn vychytávkou je taky to, že pokud vysavač narazí do objektu, který se hýbe, což může být například židle, sušák nebo v mém případě stativ, uloží si tohle místo do paměti a při příštím úklidu se sem vrátí a pokud tu bude volno, uvolněný prostor důkladně vysaje. Systém Hurricane Pro nabízí sací výkon až 2500 paskalů, což je naprosto dostačující pro většinu nečistot, které se mohou u vás doma vyskytnout. Nádobka na nečistoty má objem 450 ml a stejně velká je také nádržka na vodu. To se nemusí zdát jako moc, ale při každodenním úklidu to představuje nutnost vysypávání zhruba jednou za 7 až 10 dní. Co je za mě ale naprostá pecka je to, že vysavač na vás mluví hezky česky. A tím myslím opravdu pěknou češtinu, který je skvěle rozumět. A to je podle mě naprosto klíčový, protože chytrou domácnost chce nebo zajímá se o to čím dál tím víc lidí, kteří ne vždycky musí umět anglicky. Do češtiny je lokalizovaná taky mobilní aplikace, která je mnohem, ale vážně mnohem lepší, než bych upřímně čekal. Apka jako taková je moc hezky zpracovaná a slouží vlastně jako takovej rozcestník pro všechny produkty z řady Niceboy Ion. Po rozkliknutí vysavače se vám objeví interaktivní mapa vašeho bytu, kterou si můžete editovat a vytvářet ní třeba zakázaný zóny či virtuální zdi. To se hodí například, když nechcete, aby vysavač jezdil někam, kde by se mohl zaseknout či zamotat do kabelů. V nastavení si pak můžete vytvářet vlastní časový rozvrhy úklidu, spravovat místnosti nebo si zobrazit historii čištění. Užitečná je taky položka s názvem Zpráva spotřebního materiálu, kde se okamžitě dozvíte, jak je na tom se zbývající životností třeba filtr nebo jednotlivý kartáč. Pokud jde o kvalitu a rychlost úklidu, tak Charles i9 se v tomto případě řadí určitě k tomu lepšímu. Vysátí 1 m² mu zabere plus minus 1 minutu, takže při výrobcem udávaný výdrže 150 minut by měl zvládnout teoreticky vysát až 150 metrů plochy na jeden zátah. V praxi je to pochopitelně o něco méně, ale i tak jde o super parametry. Navíc pokud by mu náhodou došla šťáva uprostřed úklidu, sám se dojede nabít a pak se vrátí tam, kde předtím skončil. Zmínit si určitě zaslouží i to, že vysavač se chová citlivě k nábytku a do věcí nebouchá jak hluchej dovrat, což se u řady jiných vysavačů říci rozhodně nedá.
Dobrý je taky vědět, že vysavač můžete ovládat nejen pomocí mobilní aplikace. Niceboy totiž přidal podporu hlasových asistentů Amazon Alexa a Google Assistant, což je podle mě další fajn vlastnost. No a alergikům pak zaručeně udělá radost to, že vysavač má 3-stupňový filtrovací HEPA systém, kdy první dva filtry dokážou zachytit ty větší nečistoty, přičemž tu poslední bariéru tvoří omyvatelný HEPA filtr, který pak zachytí alergeny a roztoče. Vysavač umí plnit taky funkci mopu, ovšem pokud mám být upřímný, tak na osvědčenou klasiku v podobě mokrýho hadru či klasického mopu to rozhodně nemá. Na druhou stranu, když čekáte třeba návštěvu a potřebujete rychle uklidit, tak na svěžný setření podlahy to funguje dobře. Příjemný pohled je i do prodejního balení, kde kromě vysavače samotného najdete náhradní kartáče i mopovací hadry, takže minimálně několik měsíců nebudete muset nic řešit. Za těch pár dní, co mi Niceboy IM Charles i9 dělala společnost u mě ve studiu, tak můžu s klidným svědomím říct, že jde o moc fajnovýho společníka. A že jsem ho vůbec, ale vůbec nešetřil, protože kromě toho, že se tady sem tam projdu v botech, tak tu mám i krbový kamna, kolem kterých je furt nějaký čurbes, ale hlavně je tu i spousta překážek, jako jsou stativy od kamery, stany od světel a spousta dalších věcí. Co ale cením je to, že se Niceboy opravdu vytáhnul a uvedl vysavač, který je skvěle vybavený a dá se říct, že si maže na chleba vlastně i dražší kousky od zaběhnutých značek. Velkým plusem je rozhodně mobilní aplikace, která na vás stejně jako vysavač samotný mluví hezky česky, takže mu bude rozumět stejně dobře jak malý dítě, tak i vaše babička, která neumí ani slovo anglicky. Co se týče úklidu, tak ten zvládá na jedničku s hvězdičkou a díky výšce necelých 10 cm vám navíc vysuje i pod postelí či sedačkou, kam se jinak s běžným vysavačem nedostanete. Osobně mám ale vážně obrovskou radost z toho, že se Niceboy rozhodnul naskočit do světa chytrý domácnosti a pokud všechny ty jeho nové produkty budou minimálně stejně tak dobrý jako tenhle konkrétní vysavač, tak si myslím, že mají nakročeno velmi dobrým směrem. Jo, a abych nezapomněl, tak tohle není jediný vysavač, který Niceboy má aktuálně v nabídce. Celkem mají 4 různé modely, takže pokud byste hledali třeba levnější kousek, tak určitě mrkněte na jejich web. V každém případě se mi moc líbí filozofie jediný aplikace, která sdružuje všechny produkty, což značně zpříjemňuje jejich každodenní používání. Schválně mi ale do diskuze napište, co si o tomhle konkrétním vysavači myslíte, případně jaký jsou vaše zkušenosti s chytrýma vysavačema obecně, protože za mě jde o jednu z těch mála věcí, bez kterých si už zkrátka naší domácnost nedokážu představit, takže jsem hodně zvědavý na vaše reakce. Taky moc díky, že jste se dívali na tohle video a pokud se vám líbilo, nezapomeň tomu dát like, srdíčko a jestli na nás koukáš na YouTube, nezapomeň dát i odběr celému kanálu, ať ti neunikne nic novýho. Lidi, ještě jednou moc díky, mějte se krásně, hlavně buďte zdraví a brzy zase čus u dalšího videa.